Dnes se budeme zabývat roboty. A roboti jsou všude kolem nás. Pronikli nám do kuchyní i do vědeckých ústavů. Takže kam vlastně patří? Na to jsme se zeptali na Vysoké škole báňské. Současná robotika se dělí na průmyslovou a servisní. Ta průmyslová robotika je robotika, která se nachází ve fabrikách, v továrnách, tam, kde se vyrábí automobily například a jsou různé technologie, svařování a podobně. To je nám vzdálenější, ale potom je servisní robotika a servisní robotika je právě ta, která nám pomáhá v každodenním životě, to znamená například sekání trávy, vysávání a podobně, ty běžné operace, které neradi děláme, ale se servisní robotikou se nemusíme setkat jenom u nás doma, můžeme se například setkat při různých haváriích a podobně. Určitě si vzpomeneme na různé filmy, kde roboti měli hlavní roli jako neživé bytosti, chovající se jako lidé. Vlastně by mě zajímalo, jak moc jsou tyto filmy vzdálené od reality. Napadá mě film Já, robot, filmovaný podle knihy pana Asimova, ruského biochemika, který se přestěhoval do Ameriky. A musím říct, že tento film se už dneska podobá velmi, velmi realitě, protože se vyvíjí podobná síť, tam ta síť se jmenovala Wiki, myslím, vyvíjí se podobná síť, skrze kterou roboty navzájem komunikují a učí se od sebe navzájem různé dovednosti. To znamená, že ten film Já, robot se již dnes velmi začíná podobat realitě a výzkumu v této oblasti. Takže není to určitě vzdálená budoucnost. Je známo, že pan inženýr Glogar je ambasadorem přírodovědných projektů. A co je vlastně jeho úkolem? V rámci projektoru Ambasadoři přírodovědných projektů mám za úkol popularizovat robotiku a techniku jako takovou, aby studenti začali studovat technické obory, aby si uvědomili, že technické obory jsou v dnešní době důležité, dobře placené a že ekonomů a podobných profesí je už dneska hodně. Každý chce být ekonom, manažer a technika jako taková je velmi zajímavá a proto se jim snažíme přiblížit ten svět techniky a já mám za úkol přiblížit jim právě svět robotiky. Také by nás zajímalo, jakým projektem se teď pan inženýr zabývá a co ho vlastně na té jeho práci baví nejvíce. Mě na tom nejvíc baví právě ta práce s mladými lidmi, to, že jim můžu předat to, co jsem se naučil, to, že technika je dobrá, že může být zábavná a v oblasti robotiky já se momentálně zabývám výzkumem robotů pro odběr nebezpečných chemických kapalných látek a plynů. To by pro dnešek o robotech bylo všechno. Ahoj!